Tak a já splním slib, který jsem udělal v úvodu, to znamená v přehledu tisku s Janem Zikou se budeme bavit nebo pokračovat v tom skandálu. Vidím The Guardian, vidím na hlavním titulku phone hacking, takže předpokládám, že budeme pokračovat v tom tématu. Co je tam nového? Určitě, ono je dokonce dnes těžké, bych řekl, nepokračovat, protože v podstatě jsem snad nenašel britský deník, který by neměl na titulní stránce toto téma. Většina z nich je to hlavní téma, u některých které je vedlejší, protože se snaží odlišit, ale najdeme to v podstatě všude. Tady je The Guardian, den, kdy musel ministerský předseda zasahovat. Tady vidíte právě zajímavou fotografii s tou bývalou šéfredaktorkou. No a podíváme se dál třeba dovnitř. Také včera jsme viděli na CNN, na dalších televizích, třeba také na Sky News Hugh Granta, který velmi aktivně se do toho zapojuje. Považuje se za jednu z obětí, ne tedy tak za postiženou jako ty další, ale přesto za oběť bulváru a velmi aktivně se snaží v této akci vystupovat. A tady je hezká fotografie právě uvnitř listu s dalším rozborem. Daily Mail, také bulvár, se možná trochu paradoxně věnuje tomuto tématu. To znamená, rozhodně nepředstírá, že se ho to netýká a naopak upozorňuje. A právě tady je to, o čem mluvil teď Ivan Kytka. Dokonce válečné vdovy byly tedy odposlouchávány a poněkud nechutný skandál, alespoň podle těch charit a podle těch spolků válečných veteránů. Tady už se díváme mimochodem na News of the World. To jsem vybral schválně ze zájmu, protože mě dnes docela zajímalo, jak se k tomu bude stavit toto médium. Tak samozřejmě, že tam nenajdeme nic skandálního o tom, co se v News of the World dělo. Naopak jsou to různé vysvětlující články, třeba Ruperta Murdocha. Tady dokonce vidíme otevřený dopis redaktorům tohoto listu. Je to z internetu News of the World, kde bývala tady šéfredaktorka News of the World, teď ředitelka celého News International v Británii, vysvětluje, jak by se k tomu měli zaměstnanci postavit. Hned na začátku říká, že nečekala, že bude muset tak brzo znovu v této aféře vystoupit. A já bych řekl, že dál pokračuje v té politice předstírání, že ona rozhodně o ničem nevěděla. Dál říká, že je nutné celou akci vyšetřit a postupovat podle těch nových informací, které budou teprve zveřejněny a získány. Tady Daily Telegraph opět se věnuje tomu tématu těch válečných obětí a hlavně těch rodin, které byly tedy odposlouchávány. No a můžu to možná uzavřít dalším článkem, který hovoří o panice v Downing Street 10, tedy v sídle britského premiéra. Mimochodem, ta panika se týká právě toho, že liberální demokraté teď tlačí na premiéra, aby rozhodně s celou tou záležitostí něco udělal, aby nedošlo k tomu, že právě BSkyB bude převzata ze strany News Corporation. Na druhou stranu nejen ministerský předseda, ale také další ministři mají v podstatě svázané ruce, protože můžou se odvolávat pouze na svobodu tisku anebo zásah, možné ohrožení svobody tisku, ale to je tak asi jediné, co mohou dělat a nemusí to v tomto případě stačit. Také řada z nich spoléhá tím pádem na britského regulátora trhu a to je Ofcom, že ten zasáhne a tedy nějakým způsobem nedopustí, aby k tomu převzetí došlo, k té velké transakci. Na druhou stranu tady vidíte také Davida Camerona ze včerejška a ta jeho silná slova, ale ta liberální demokraty rozhodně neuspokojila a oni říkají tedy, že je nutné rozhodně zabránit tomu převzetí. Mimochodem je to 61%, protože už teď Rupert Murdoch, potažmo tedy News Corporation, má v BSkyB asi 30, něco přes 30%, takže vlastně minoritní podíl poměrně výrazný a jedná se tedy o ten zbytek. A o tom píše i deník The Independent, pokud se nepletu, o těchto biznisových dopadech. Tak určitě jsme to tam někde měli, tam přesně tam se hovořilo také o tom, tak tady mám, myslím, že Daily Telegraph, ale určitě vlastně řada deníků to rozebírala, jaký to má dopad, jaký dopad mimochodem má třeba ta současná krize na majetek samotného Ruperta Murdocha a jeho rodiny. Ano, 600 milionů. To není dopad na všechny akcie. Je to skutečně přepočítaný dopad na majetek právě mediálního magnáta. Řekněme si na rovinu. No, málo to není rozhodně. Na druhou stranu možná je to trochu zveličené, protože to kolísání, i kdyby to bylo o 4-5% během jednoho dne, se stává i z jiných důvodů. To nemusí být pouze tento skandál. Určitě na tom rozhodně může někdo vidět. Ano, je to přesně tak. Ano, Wall Street Journal se zastavuje u nové služby, kterou bude poskytovat sociální síť Facebook. Tak co o tom je nového?
Tak, tady se to naštěstí už žádných skandálů netýká, je to poslední reakce Facebooku ve spolupráci se Skypem na novou sociální síť od Google, ta se jmenuje Google Plus, a Facebook teď přichází, Mark Zuckerberg v čele zveřejnil, že bude nabízet tedy video rozhovory, to znamená možnost chatovat s přáteli přímo z Facebooku, ono je to možné i teď prostřednictvím Skypeu, ale ta nová služba má údajně mít tu výhodu, že bude jednoduchá, bude integrovaná, nebude vyžadovat žádné další složité instalace, takže zmačknete a uvidíte hned své toho konkrétního přítele, přítelkyni, myslím tedy Facebookovou, a budete si moci povídat. Na druhou stranu už se tady objevuje ta první kritika, protože Google Plus přichází se stejnou službou, ale pro skupinu přátel. A právě to se očekávalo, že Facebook nabídne něco dalšího. Navíc není tady úplně jasné, jaké budou ty finanční benefity pro obě společnosti. Zatím ty nominální skutečné finanční částky zveřejněny vlastně nebyly a čeká se pouze na ten možný další biznesový potenciál. Tak to byl Jan Zika, spolupracovník České televize. Díky za přehled zahraničního tisku a díky za ty zprávy z Anglie. Já také děkuji. Naschledanou. We'll be right back.